filmu Letopisy Narnie Princ Caspian a první členové filmové delegace jsou tady, je to režisér Andrew Adamson a producent Mark Johnson. Já si myslím, že tenhle film je pro každého. Podle mě není jenom pro děti, myslím, že je pro lidi každého věku, záleží na tom, s kým se divák stotožní. Podle mě je to krásný film, je to zase o kus dál, než byl díl první. Z toho jsme si vzali ten základ a hodně to rozšířili po všech stránkách, nebo teda spíš režisér Andrew Adamson. Je to vtipný a hodně zábavný, ale i napínavý film a dokonce je tam i malý milostný románek. Příští titulní hrdina filmu Letopisy Narnie Princ Caspian, příští Princ Caspian, Ben Barnes! Měl jsem rád spoustu knížek, četl jsem samozřejmě i Narnii, když mi bylo asi 8 a to nejspíš tehdy byla moje nejoblíbenější kniha. Jako malej jsem četl neustále. Tak tohle jsou prosím pěkně hvězdy filmu Letopisy Narnie Princ Caspian. Hi, Abdullah. I'm Georgie Henley and I play Lucy Pevensey in the Chronicles of Narnia films. Have a great time at the cinema!